Dobrý den, já se jmenuji Honza Peml, jsem z rozhlasové a televizní laboratoře Univerzity Karlovy. My jsme vlastně z pracoviště, kde zajišťujeme výuku pro žurnalistiku. Vlastně učíme reportéry, budoucí zaměstnance České televize i rozhlasu v prostředí, vlastně, který má simulovat takovou tu profesionální praxi. My jsme po 10 letech minulý rok kompletně vyměňovali technologie a rozhodli jsme se, vlastně místo toho, aby jsme to zdali všechno jako jednu zakázku, že to rozdílíme na 3 části, protože jsme u každého dodavatele viděli nějakou jinou výhodu a nevýhodu. Naštěstí se to podařilo dohromady a Petr mě právě požádal, abych vám tady prezentoval vlastně to, jak používám u nás NDI-ko jako IP vlastně technologii. V první části to je takový to nejklasičtější, tam jsme nechtěli úplně jít volbou žádných experimentů, takže do ateliéru jsme pořizovali tradiční kamery, co se používají v televizních studiích. Bylo důležité, aby si studenti mohli vyzkoušet i třeba ovládání klasicky na řídítkách, ostření zoom, vidějí prostě velký stativy, učí se s nima zacházet. Teďka jsme ještě předevčírem doplnili vlastně na každou kameru čtecí zařízení, včetně talent monitoru, takže už to vypadá opravdu jako v normálním televizním studiu. Doplnili jsme zadní projekci, nový modulární stůl, který se dá zvedat a různě sestavovat, protože my ten ateliér máme docela malej, tak nakonec jsme skončili u 2-stolového setupu. Cílem je, aby si mohli opravdu vyzkoušet veškerý možný dispozice toho studia, ať už čtení ze čtecího zařízení, mě se kouká pokažit někam jinam, ve stoje, v sedě. Doplnili jsme i ovládání vlastně 3 různý na čtecí zařízení, takže si můžou zkusit šlapku, klasické ovládání nebo do ruky. A jelikož jsme i pro rozhlas, tak jsme doplnili vlastně podcastový pult a 4 mikrofony, takže studenti si můžou volit vlastně klasický podcast, buď to naživo nebo do záznamu. Tak. Co se týče režie, tak tam jsme vlastně chtěli trošičku udělat backup ještě redakčního systému nebo na takové jako jednodušší věci, takže z toho důvodu nám vlastně TriCaster přišel jako optimální řešení poměr výkon cena. Umožňuje vlastně naplno nám využít NDI-ko jako protokol a v kombinaci vlastně s klasickýma zdějí rozvodama pro klíčové součásti, jako jsou kamery, playout, zadní projekce, tak vlastně každý ten SDI zdroj se nám změní v NDI zdroj a naopak jakýkoliv z těch NDI zdrojů můžeme pustit zase na SDI-ko ven, což v klasickém, kdybychom to měli v SDI rozvodech, tak vlastně ta možnost předsvakávat úplně všechno, kamkoliv, kdykoliv, jakkoliv. Za první vlastně nevím vůbec, aby jsme to řešili, za druhý by to asi přišlo na úplně jako nehorázný peníze. Navíc my ještě chystáme, teďka v Jinonicích se staví nový areál, kde by mělo být vlastně podobný studio a doufáme, že se nám podaří vlastně potom NDI-ku ty studia propojit mezi sebou bez nějaký ztráty kytičky, protože po zkušenostech vlastně s infrastrukturou, který mám teďka ve studiu a co by se měli být schopni udělat mezi těma dvěma místama, by to neměl být problém. Takže bychom vlastně všechny zdroje z jednoho studia mohli mít i v druhém studiu a ty studia od sebe budou nějakých 5 kilometrů třeba. Tak. Tohle to je vlastně režie. Veškerá technologie se vlastně nachází v jednom reku takovýmhle. Vlastně máme VMCčkový TriCaster, NCIDčkový modul, 2 počítače, který se dají používat buď to na virtuální studia, nebo na odbavování Skypeu, nebo si otevřeme prostě prohlížeč sociální sítě a udělá bez toho zdroj. Dokonce to máme i tak, že vlastně ze čtecího zařízení náhle, co máme na počítači, si pouštíme jako NDI zdroj taky do celé sítě, aby jsme si ho mohli chytit kdekoliv jinde.
A případně ještě tadyhle dole už je jenom akorát diskový pole, 100 terový UPSK a nahoře 10-gigový switch. To je vlastně komplet celá technologie, ty režie, pominuli ten ovládací pult vlastně. Výhoda je, že po vlastně Wi-Fi se můžeme připojit i s mobilníma věcma, takže teďka jsme zkoušeli novou aplikaci pro iPhone, HX kameru a zjistili jsme, že 4 iPhony vlastně nám můžou dělat 3-4káčkový zdroje a bez nějaké jako větší latence vlastně si studáci můžou zkusit vlastně běhat po studiu a dělat jako jeden další zdroj vlastně do režie a používat tohle potřeby. Včetně toho, že jsme vlastně zkusili i sdílet obrazovky z těch zařízení, takže jsme normálně nazdíleli podle sdíleného místa na mapách vlastně polohu reportéra. Takže když jsme dělali Prague Parade, tak jsme měli začátek průvodu, konec průvodu a průběžně jsme mohli pouštět, kde se pohybujou. A navíc jsme měli vlastně ještě vstupy přes UDP kamery naživo z průvodu. Tak, reakční systém asi, my jsme šli cestou Dalet Galaxy, protože nám spojuje dohromady jak rozhlasáky, tak televizáky, tak klasický princip redakčního systému velkého, včetně playoutů. Takže teďka jsme se stali takovými jako pionýrima, asi tady myslím, že máme, co se dále to týče, asi největší instalaci takového praktického použití. Domluvili jsme se dokonce, že u nás dělají vlastně školení administrátorů, protože tam nějak jako prostorově jsme si sedli dobře a bývá u nás čas na to, aby se tam sjelo prostě 15 lidí a mohli si tam pohrát s tím Daletem, když se u nás neučí. Tak, my máme vlastně učebnu, kde máme 20 počítačů dohromady a udělali jsme se tam vlastně přes NDI-ko takovou jako integraci, že pak, když jsme se bavili s klukama z Newtechu, tak říkal, že je to docela zajímavé, že to zatím nikoho nenapadlo. My každý ten počítač vlastně používáme jako NDI-kový zdroj a zároveň vlastně na katedře máme k němu připojený ty prezentační plochy, což jsou vlastně dvě velké televize a plátno, který kam jde pouštět nezávisle na plátno a na televize může být jiný zdroj. Takže my za prvý každý ten počítač je možný chytit kdykoliv, kdekoliv a za druhý vlastně katedru, kde potom zase chytit kdykoliv, kdekoliv. A výhoda toho je, že když se učí v aplikacích, které jsou jako mrňavý, vystřelá takový Daletu v tom redakčním systému, tam to je všechno docela malý, tak tak studenti mají dva monitory a na pravý monitor si vlastně pustějí kterýkoliv z těch monitorů, co má učitel před sebou, takže vidějí, jako přímo se tam děje a na tom druhém monitoru si dělají v té aplikaci, co potřebují. A paradoxně to je úplně jako nejpoužívanější funkce u těch profesorů, takže Robert Zároba, který u nás učí sportáky, to byla první věc, co když přijde do učebny, říká, tak si zapněte NDI monitor, dejte si to napravo a pojedem, co je potřeba. Zároveň on si může vlastně kterýkoliv z těch počítačů chytnout na té kateře a poslat si ho na to plátno, takže student nemusí nikam chodit, nikde si nic přepínat a vlastně sedí u počítače a dělá si to svoje a všichni to vidí na těch velkých obrazovkách. Případně si to ještě můžou chytit ty lidi na svém počítači, aby to viděli zblízka. My jsme měli trošku obavu, jak to bude, když tam pustíme tolik zdrojů do té sítě vlastně a máme tam gigovou infrastrukturu, ale byli jsme příjemně překvapeni, protože jsme vlastně nezaznamenali žádný problémy s tím a tak to úspěšně testujeme dál a zkoušíme ty hranice, kde nás to konečně nějak vykopne, zatím se držíme. Tak, tohle to je blokový schéma, vlastně nějaký stručný, co dělali v Newtechu, vlastně na naši case studies. Červeně jsou vidět vlastně věci, které jsou řešené po IP a černě jsou ty klasické signálové cesty.
My jsme tady šli do toho, že signálem posíláme klasické kamery, tam moc nám nepřišlo zatím dobrý jít nějakou jinou cestou. Playouty vlastně z redakčního systému, kdy se odbojují relace. Grafika, to je taky posílaná klasicky. A to jsou storage, ty jsou jako vedle. A klasický videorekorder. A jinak vlastně všechno, stejně všechny tyhle ty černé věci jsou v Tricasteru předělané na NDIka. A můžeme s nimi pracovat i jako s klasickým NDI streamem. Jelikož my se s NDIkem moc rádi hrajeme, tak ještě máme vlastně Telestrator, což je aplikace, která umožňuje na dotykovém notebooku vlastně dělat elektronickou tušku. K tomu se teda zatím studenti věci u nás nedostanou, protože jsou rádi, že vůbec pochopí ty základy, ale doufáme, že časem se to taky začne využívat. Máme PTZ-ku NDIkovou, která se používá asi jako taková ta orbit kamera ve studiu, aby než se začne vysílat, aby se tam bylo vidět, že se tam něco děje. My ještě sebou vozíme na přenosy, protože děláme zastupitelstvo na Praze 1, tak tam je ideální, že se postaví do prostředka, natáhne se lanka a nic se neřeší. Výborný, že teďka s novým NDIkem 4 se dá ovládat normálně gamepadem, tak PTZ-ka, takže zase udělají presety a pak už se jenom jako lehce dokomponovává tím gamepadem, kdo sedí vedle a je hotovo. O těch kamerách jsem se zmiňoval, to nás teďka mile překvapilo. Je fakt, že lepší výsledky to mělo, když to bylo přímo do toho 10-gigového switche vedle toho Tricasteru a ne až za nějakýma dalšíma prvkama, tam už to vykazovalo nějaký lagy. My jsme ještě zároveň s tím pořídili vlastně Beddog Studio, to je tadyhle na té prostřední kameře. Převodník, který vlastně dělá se SDI-ka NDI-ko nebo s NDI-ka SDI-ko, takže my ho sebou vozíme jako backup na přenosy, protože jsme si postavili vlastně VMXový řešení na streamování, což jako kluci z rozhlasu přes Tricaster, tak my jsme si pořídili notebook VMX a 4Kčkovou kartu IU, takže vlastně tam máme SD jako vstupy, výstupy a opět tím bedogem si můžeme vyřešit problém, když nám cokoliv někde nevychází hapro, nebo by to bylo složitý řešit, tak se prdne do sítě a hotovo. Učíme, jestli to má play, hrát ven nebo dělat zdroj z něčeho a nemáme jako důvod nic víc řešit. A potom vlastně teďka docela zajímavá věc udělal, když vydali nový NDIko 4, tak tam je, že se už dá použít vlastně počítač jeden vlastně jako switcher NDIkovej, případně se tam dávat grafika a KVM ovládání vlastně už má i v premium verzi. Takže jsme testovali, že jsme vlastně počítač jeden, vedle jsme si přes KVM-ko chytli výstup z premiéry a timelineu na druhý monitor a to stříhání bylo prakticky stejné, jako kdybyste seděli u toho druhého počítače, toho ovládání. Tak a když už jsme u Tricasteru a NDI zdrojů, tak asi neodpustím, je tady Zoltán? Není. My totiž celou dobu, co máme Tricaster, tak se bavíme o tom, že tyhle ty hodiny chceme jako NDIkový zdroj a už rok a půl se bavíme se všema lidma na IBC, kdokoliv se v nás objeví. Možná mě přijde jako výborný, že by se tohleto dalo pustit po celý síti, aby byl všude jeden čas vidět bez nějakých jako velkých synchronizací a ničeho. A jediné, co vám kluci říkali, no tak si nazdějte tu obrazovku, vyřezení, dělte si to a udělejte si to NDIkový zdroj. Já říkám, ne Zoltáne, my potřebujeme, abyste udělali to, že tohleto si dá chytit, protože všechny ostatní věci se dají udělat. Ale nejde tyhle ty jediné hodiny, tak jestli máte Tricastery, prosím vás, tak pište na support, že potřebujete, aby hodiny byly jako NDIkový zdroj, snad si to konečně prokopnem. Ono to je obejít tím, že si uděláte titulek s nějakým časem, ale ten se bohužel rozchází potom s tím systémovým. Tak. To je asi za mě tak jako v rychlosti všechno. Děkuju za pozornost. Budu tady do odpoledne, takže byste chtěli cokoliv probrat, zeptat se, tak jsem k dispozici. Tady dole potom máte fotky, jak to u nás vypadalo. Aha, to jsem si to vypnul. Dobře, tak už nemáte fotky. Jak to u nás vypadalo kdysi. Díky.